Это сочетка. Já nevím, asi jenom ten mír. Hrávíš se v parku, přikryty novinama. Leží nějaký chlápek, špínu za nechtama. S prázdnou lahví a meruňkovice. Snažejí se na jeho mastný vlasy, na děravý boty od armády spásy. Tak tu zase máme bílý Vánoce. Ježíšku, no jako každý rok novýho bonusem. Ježíšek zase nepřišel, jen zlatý prasata a bílý sloni. Asi se někde zapomněl, jako předloni a jako loni. Na lavičce v parku, skrčenej pod kabátem, možná se mu zdá, v řízku se salátem, o čistým prádle, o teplý posteli. Co se přeješ, když jíš? Ale já už všechno mám, nic nechci. Mráz mu jeho tvář skřivil do grimasy, navždy bude spát na věční časy s přimrzlým úsměvem, šťastný a veselý. Dobrýho bonuse! Ježíšek zase nepřišel, je zlatý prasata a bílý sloni. Asi se někde zapomněl, jako předloni a jako loni. Bohužel ne každý si může přát k Vánocům desku, lidi mají jiné starosti. Vy můžete přijít na Štědrý den v 1 hodinu na náměstí Republiky, připojit se k Food Not Bombs, který tam budou rozdávat veganské jídlo zadarmo. A můžete přinést oblečení, které už nechcete, nebo jídlo, nebo cokoliv, o co se chcete podělit s těma, co to potřebují.